Hornické tradice a zvyky, krojovaní tanečníci, lidová hudba a hlavně dobrá zábava ovládly v sobotu 19. září Hornosušský dělnický dům. Tradičně už po 8. se setkáváme a snažíme se propojit folklor s hornickými tradicemi. Jo? Čili, a ten folklor se snažíme vždycky vybírat z těch oblastí, odkud k nám přicházeli naši pracovníci na našich dolech, to znamená zejména kromě našeho regionu, pochopitelně je to Slovensko, je to Polsko, že, a okolní tady i české země, takže tyto soubory potkáváme vždycky u nás tady na tom. Tato kulturně společenská událost vznikla jako společné dílo Polského kulturně osvětového svazu a obecního úřadu v Horní Suché. Tak ta symbioza není jenom o federální folklorem, ta se projevuje celý rok, tady asi nejvíc viditelná. A já jsem strašně rád, že se na ní nedíváme, na PZKO se nedíváme jako na zástupce nějaké národnostní menšiny, jak to mnohdy je. Jsou to prostě naši lidé, jsme to my. Je to obec a je jedno, jaké národnosti je její občan. Začínáme tradičně hornicky, to znamená nástupy vlajkonošů, to jsou takové historické prapory hornických spolků, krojovaných horníků ze Suché, ze Stonavě okolí, k tomu pochopitelně jsou naši horníci, právě ti bývalí většinou. No a potom už je samotný program, který postupně se při něm střídají ty jednotlivé soubory, tak aby to bylo namíchané, aby to bylo zajímavé, aby to nebylo pořád totéž, tak aby se ty jednotlivé regiony prostřídávaly. Festival nabízí širokou škálu souborů, které zde prezentují tradice svého kraje a sestavit program vyžaduje roční přípravu. Výběr programu děláme tak minimálně rok s ročním předstihem, to znamená, jednak se účastníme různých festivalů, přehlídek folklorních, snažíme se tam najít to nejlepší, jezdíme třeba na Gorolský bál do Mostu, jezdíme na Východnou hodně každý rok a tam si vytipujeme někoho, no a ty špičkové soubory vyžadují minimálně, aby jsme rok předtím měli už podepsané smlouvy. No, čili každý má, který je dobrý, tak má ten program dopředu daleko zabukovaný, tak my si to musíme dělat a například s Pulzem, který dneska tady bude, už se nějak dojednáváme 3 roky. No, teď se to konečně podařilo finalizovat. Kromě toho Pulzu, tady mi pochopitelně soubor z Polska, to je Kalina z Wrocławia a máme tady jeden z nejlepších špičkových souborů českých, to má Mladinu z Plzně, která vystupovala třeba naposled v Koreji a získala první místo mezi folklorními soubory z celého světa ve své kategorii. Každý ten program děláme tak, že je nějak tematicky jiný, navazuje na nějaké aktuální téma ze šachty. Posledně to byla třeba doprava. V tomto roce je to také aktuální téma. Víme, že světový trh s uhlím je velice náročný, tak jsme se rozhodli, že tomu nějak pomůžeme a moderátoři si připravili nějak takové i ty scénky, které my propojujeme ty jednotlivé vystoupení, v kterých se budou snažit třeba to uhlí prodat výhodně. A pochopitelně jsou to naše soubory místní a je Šmikňa z Ostravy, která už je skoro taky jakoby domácím souborem. Skvělá atmosféra v sále přilákala nejenom místní, ale i lidi z širokého okolí a divákům se představilo více jak 200 účinkujících. Závěr fedrování patřil poddukalskému umeleckému ludovému souboru Puls. Po oficiálním programu pokračovala zábava a dobrá nálada. Hudba, ale i tanec dál zněly dělnickým domem. Z Horní Suché Eva Ilková.